Nevadí. Hele, víte, ještě bychom mohli udělat, ještě bychom mohli projet ty změny. Ještě bychom mohli projet ty změny líknutý v patchi 10.3 na americký desítky. VGčko líklo, nebo takhle, v patchi 10.3 má být velký overhaul, velký rebalance patch, podobně jako patch 9.1, který hodně zahybe s desítkama. VGčko nám líknulo rework všech amerických desítek a líknulo, že příští týden líknou německý desítky, to znamená, předpokládám, že každý týden se bude líkovat jedna národnost ohledně změn. Zítra na to vyjde videjko, kde se na to jakoby podívám, protože na streamu je teďka 60 lidí a samozřejmě je fajn, aby to jakoby vidělo víc lidí. Takže zítra udělám videjko, ale můžeme si to projet a je to hodně zajímavý a přidá to jako překáží tu webka? Ne, vůbec nepřekáží, good. Pomůže to hrozně jakoby diverzifikaci těch desítek, zase to tu hru hrozně obživí a některý tanky to úplně vrátí do mety, jako třeba E5. Takže E3 přijde o super přesnost, dostane víc HPček a přijde o 1 km v hodině maximálku. Já nevím, obě přesnost je strašně silná, no to je za mě škoda. Ty HPčka jsou nice. Jo takhle, E4 dostane ještě buff maximálky, protože E4 je málo silná teďka. To je E4 buff maximálky o 2, minus 10 alfa, takže bude mít 630. Balance! Dostane základní munici APCRka, Goldy Heaty, tak to je shit. Tak to je nerf jako prasa, fair enough. Nebudeš moc prostě střílet to skrz překážky a nauhlovaný pancíř bude problém. Ale jestli tomu zůstane stejná pene, tak tam jde o to, že kalibrovky dávají dvojnásobný bonus pene k hitům. To znamená, že E4 má teďka s kalibrovkama kolik na goldu? 383. Pokud bude mít hity se stejnou pene, tak bude mít přes 400 pene na goldu. Takže prostě se nebudeš ptát jakoby třeba absolutně žádných jakože třeba mauzů a tak a budeš se spát na vrchní plát. To bude zajímavý. To bude zajímavý. Joch. Desítkovej. Pomalejší otáčení turety. Zlepšení otáčení korby a lepší průchodnost terénem, to je fajn. A ta mechanika těch emergency pásů bude reworknutá teďka, myslím si, že, a teď zase se nejsem jistý, nechci lhát. Teďka couváte, jo, 4 km za hodinu, když jste treklí, budete couvat 7, což je nice. Což je zajímavý, takže jakoby buff tý mechaniky johu. Koncept horší reload, pomalejší náboje a stouvací maximálka zhoršený a dostanou mechaniku pásu jako joch. Koncept s mechanikou pásu jako joch. OK. E5. Jednak jako nelíbí se to moc lidem, no. E5. Turret armor, průchodnost terénem a otáčení turety zlepšený, slabší jakoby vana nebo korba, takhle. Reactive consumable, aka to, no prostě je to, co vám snižuje damage. Removed, horší pene a zvýšený reload o vteřinu na starý DPMko E5-ky, aka E5-ka bude nabíjet 8,5. Takže E5 konečně nebude totální garbage, co má 2500 DPMko. Takže já jsem věděl, proč tu E5-ku nahrát, mám na ní na tomhle účtu 30 bitev a by mohla být pěkná stovečka třeba. Úplně wasteli 5-7 heavinu, horší interclip,
na 2.8 z 2.5. A zmíněný armor na věži a na vaně. Nevíme zatím teda který. Horší pene. A víc HPček. Uvidíme, jako co to udělá s tím armorem. Třeba bude silná věž a slabá korba. Nebo fakt silná korba, slabá věž, nevím, uvidíme. M60, to je čistý buff, plus 2 km za hodinu, takže M60 bude znova opět lepší pattern, protože pattern má maximálku 48 teďka a M60 bude mít 52, tam je rozdíl 4. Pattern, lepší turret armor, to je nice, ale minus 10 alfa. Minus 10 alfa. Minus 7 pene. A lepší reload o třetinu vteřiny. Takže pattern bude mít neironicky třeba 3600 DPMko. OK, pattern bude kladivo. Tak beru zpět, že bude M60 lepší pattern, protože nebude. Sheridan, nerf view range a rychlost nábojů a aim time snížený. Takže budou pomaleji lítat náboje, ale budete mít lepší aim time a nebude mít Sheridan největší view range ze hry. Což berou jako plus, protože Sheridan je strašně otravný a je na čase, aby zase nějaký jiný light měl největší dohled ze hry. Protože prostě Sheridan si outspotl úplně každýho lighta ze hry a bylo to strašně otravný. Zkombinovan s tou alfou. Takže předpokládám, že když Sheridan dostal nerf, tak zase nějaký jiný light dostane buff a budeme mít jako nějakého jiného lighta. Prostě nějaký jiný light a to bude mít velký view range, nebo největší view range. Tak AE6, minus 8 pene, lepší ještě reload. Čekej, ale to znamená, že bude mít jako E6 třeba 3500 DPMko. Už teďka nabíjí asi, nevím, 7 něco. Já ji mám prodanou, takže se nepodívám. Tak to je mega zajímavý. Lepší průchodnost terénem a mechanika stabilizace dělá, co má vzor. OK. Ta šestka huge celkem. Samozřejmě ta mechanika, o který se bavíme, to je toto. A je toto. Tak to bude jako nice. E6. No takhle jako. Když to jim kolem a kolem. E3 mi nepřijde, že bude nějak moc změněná. E4 bude hodně zajímavá, protože tam bude hrát s kalibrovkama na úplně nesmysl pene na heatu a hečku. Joch, asi why not, koncept, ta mechanika pásu nevyváží tady ty nerfy podle mě. E5 bude zajímavá, 5 sum heavy, uvidíme jak s tím armorem, ale spíš to vypadá jako nerf, ačkoliv bude mít víc HPček. M-šedina cool, pattern hodně cool, za mě ten Sheridan taky cool, protože chci vyměnit prostě Meta Lighta. A E6 asi nejzajímavější změny za mě. A příští týden teda bude leak na německý tanky, to je to si pak zase projedeme. Takže tak, patch 10.3 bude, myslím si, že fakt zajímavý a ta hra dostane druhý dech a bude mě třeba bavit a můžu spamovat streamy a protože spoustu desítek bude prostě jiných a ty, co třeba byly špatný, budou dobrý a ty, co byly moc broken, tak třeba nebudou tolik meta a vymění se ta meta game.